Výborná. Pana Mrázka je vždycky krásně, takže jako co si jinýho přát na Silvestra, že jo? Jak krásně ukončit rok 2015. Bába měl vykostí. Poslouchej, jak se ti tady líbí Úlka na Silvestra? No mě se tady líbí furt. Proto jsem tady. Mediální hvězda. Tak co ještě mám říct? Co chceš? Jsi mediální hvězda. Že mají dobrý pivo, stále. Že mají dobrý guláš. No Svijany, no. Trochu, jako. Svijany mají, no, no, no. Ale guláš mají dobrý. No. Tak. Že mají pěkný klobásy. Pěkný klobásy a pěkný ženský soupeř. No. Celý jsem to měla, slepá vokra, průčený. No, tady Úlka jako vždy je fantastická nálada. Hlavně teď, když je v zimě, hraje tady muzika, lidi se radujou, místo co by doma leželi. Je to tady překrásný, jí se tady, pije se tady a myslím si, že každý Hradečák by mohl si udělat takovou krásnou vyhlídku před Silvestrem. No líbí to, že jo, když jsme tě dorazili a tak hned tak budem, ty to zatáčí, že jo. Vážení přátelé, jsem po 40 letech znovu v Čechách, v Hradci Králové, a dnešní večer se mi velice a velice líbí. Nálada je krásná, lidi krásní, všechno je absolutní pořád. Strašně
Takže přeju krásné odpoledne z Hradce Králové, od Vlka, Malšovic, je to tu krásné, bezvadná atmosféra. Jsme spokojení, jsme tady každý rok a máme se tady hrozně hezky. Zima není, je to fajn. Ano, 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 ano. Na přímou otázku, přímá odpověď. Po celý rok se máme báječně, jenom ta hudba mě trošku tam ruší. Po celý rok se máme báječně, proto dnešní den se nestrhneme a užíváme si to tady. Teplej stan, příjemný lidi, no co víc tady od tohohle toho dnešního dne. A do příští, ještě to točíme. A po celý příští rok přeji všem, aby se jim dařilo, aby byli spokojení a na sebe vlídní. A já, Tomek Jan, Malšovice, páře zdar. Se touhou pne, kde pak mě jasná,
song, just song.